Doktor Cilk je spící agent Čárka, který bude v pravý okamžik probuzen. Tečka. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer do Vídně a Prahy. Na vaše další. Štatgešprech. Ruku líbám Cilk. Helmut Cilk. Naše bilaterální vztahy se dají využít mnoha způsoby. Určitě by se našlo něco, co bychom mohli posílit. Přece se nechcete v budoucnu vzdát určitých pražských zajímavostí. Eva, a o čem? A proč ne? Opium prolit chceš. Už bychom rovnou mohli táhnout za jeden pro vás s Karlem Marxem. Je to od tebe, milý Oscar, ale to my neumíme. Snad moje vychovatelka, nebo co? Beze mě stejně žádnou roli nedostaneš. Vy chcete sesadit Dubčeka s pomocí Rusů? Potřebuju kameru. Takhle. Jsou jenom varovný výstřely. Sedem na to, pojď! Co s tím mám dělat? Vojsko z arabských států přichází jako přítel. Odvysíláte to v nejbližších zprávách. Myslíš si, že ho zajímá film nebo divadlo? Nebo tvůj krásný hlas? Jemu jde úplně vojnej orgán. Co vyprávíš svým kamarádům v Praze, ha? Řekl jsem vám jasně, že spolupracovat nebudu. Konec! Jsi snad hluchej nebo co? Když sebou na tom háčku budete škubat, zapíchne se vám pořádně hluboko. Pak to na vás praskne, holec. To bude konec vaší kariéry, konec s buchtama, manželkou i přáteli. Já tě znám, má lásko, já tě znám. Už roky s tebou do snů usínám.